Dnešní svět potřebuje naději. Kdo jiný ji má světu dát než ti, kteří ji žijí? Kristus je naše naděje. Naděje pro svět, naděje pro člověka, naděje pro dnešek. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh. Držím tě za pravici, pravím ti, neboj se. Já jsem Hospodin a jiného už není. I kdyby ustoupily hory a pohnuly se pahorky, moje milosrdenství od tebe neodstoupí a smlouva mého pokoje se nepohne. Hle, přicházím v oblacích, uzří mě každé oko. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, ten, který jest, který byl a který přichází.